Mám zaspívat koledu? Ahoj. Nesem vám noviny. Komu se potopí? Všechny tři, prvnímu. Tak. Tak? Tak skočí do bazén. Okay. Dobře. Vkládáme. Jdeme. Kde je voda? Jo. Ježiš, ta moje je špatná. Ježiš, tam tady bude úplně hodit. A? Drží. Ale musím. Tady ti moc nevěřím, no. Tady není úplně moje favoritka. Tadle bude úplně. Ty to trošku dál? Je! Je! Tam se potápí. Ty tam natěká voda. Je mi pojď tady k tý druhý pěkně. No jo, ale... Naše lodě jdou. Je, ta tam nevydrží. No tak jdem hoď prostě. A vydrží. A třetí mašina. Kudy tak nechním, ať si jim pěkně rozbořu. Ty. Ale ta tu je nejlepší, ta padá. Ale to je. Ale ta padá. A už jedeme si, tak. Už, ale ono to taky bude žít v tom kraji. Ne. Jedna minus. Počkej, to byl hot, pro, tak jestli, já myslím, že to stejně ustojí ani tako ten druhý. Jo? A jo, jsem mi tam blbě hodil, ne? Nezhasla. Ale tady s ním ta záru. Ježíš, to nezvládá. Ano! Tak konec! Držte mi. Drž taky. Co děláš? Tyhle jsou moje, tyhle tři. Tady jsou moje tři. Ne! Naraž, ta velká musí jít. Já mám tady. Ta velká, jsem úplně dobrý. Růžová drží. Samý modrý. Tohle je růžová. Jo. Takže já mám tam jednoho šampiona. Ale tady ty dvě. Ježíš, to úplně nějak vystřelil nějaký. Ale jak střílí. Ta šlehá, ty vole. Ale a před ti dostala. Ne, tam nejezdí. Ne, zaper. Dej. Ty máš tam úplně tady už tady nehoří. Ale já mám jednu. A kdo tam máš jenom jednu? Já. A kterou? Já nevím, tam nějakou. Ale to se kam jede? Ale. To myslím, že kam jede? Drží! Tak můj největší kůně. Na dně. Jdeme od dva, Borejně. Já mám jednu. Já mám dva. Mně přestane hrát. Jaká je ta úplně jak nehozím skoro? Ano, to jáš. Ne, kam jedeš? Ne, to je ta bílá. Jo. Moje vyplavat.